Čaute lidi, já jsem Bambi a ukážu vám, jak si udělat vlastní pozadí na plochu, třeba jako mám já. Crazy movie. Takže musíme mít Photoshop a v něm si uděláme prostě nový soubor. Tady to si pojmenujeme jak chcete a to šířku a výšku to udělejte to, že dáte křížek, když to budete mít jiné, ale a dáte print screen, je to vpravo nahoře a teď jsem vyfotil svoji plochu a dáte nový a budu tu mít jiné rozměry. Tady tyto rozměry potřebujete i vy. Tak. Máme pozadí. Když dám Ctrl V, tak se mi tu dá to, co jsem vyfotil. Takže to tam nedávajte. Teď. No. Takže uděláme si to, že si dáme tento měsíc, nebo co to je. Dáme přechod. A vybereme si zde různé barvy. Si dám třeba nějakou žlutou nebo oranžovou. Tak. Dáme přechod. A teď tady máte, že si můžete třeba vybrat toto. A dáte si to třeba takto. Jak budete chtít, asi dodám tak. A dám OK. Takže teď to mám také oranžovou až do černa. Teď si vezmeme text, který dáme přes celý tento obrázek. Napíšeme třeba Crazy movie. Si tam můžete napsat, co chcete. A jinak, velikost písma si měníte zde. A styl písma si měníte zde. Tak, máte tohle. Máme to třeba v černé barvě. A dáme si. Tak, si tu klikneme. A máme to jakoby uloženo. Teď dáme toto 3D. Počkáme. Ano. A teď se nám jakoby vytvoří ten text ve 3D. A my se ho budeme moct štylovat, jak budeme chtít. Vidíte, teď ho máme ve 3D. Takže si ho třeba otočíme tak. Tak. Dáme si světlo. A to bude tak. Všechno. A pak máme nápis Crazy movie. To je vše. Pak si tu můžeme třeba něco nakreslit. Třeba nakreslíme si. No. Dáme výchozí. Tak. Dáme si třeba jakou barvu budeme chtít. Dáme si. Já už tu. Dáme si černou a nakreslíme
A tak budeme kreslit bílou. Nakreslíme třeba tak. Tak. No a si to napíšeme. Ahoj. Oj. No a prostě máte ahoj. Tak, to píšneme Crazy Movie. Nebo si to můžete nechat bez toho. A pak dáte soubor a uložit jako. Dáte si to třeba na plochu, pojmenujete si to a dáte si to ve formátu JPEG. Tak. No já si to ukládat nebudu a vidíte, že ten nápis můžeme si tak počmárat a nic se s ním nestane. Tak to bude asi vše. A čau.